Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je politolog profesor Oskar Krejčí, opět po nějakém čase, a budeme se samozřejmě bavit o geopolitice, jak to bylo uvedeno v programu. Takže Oskare, vítej u nás po nějakém čase, ti přeju krásný, dobrý letní podvečer. No a věřím, že ty potíže technické, které nás pronásledují dneska celý den, takže ustanou a my to odvysíláme v pořádku. Také zdravím tebe i naše posluchače. Budeme, já nevím, se modlit a zaříkávat a prosit digitální bohy, aby nám vyšli vstříc. Tak my, řekl bych to takhle. Já se domnívám, že my teď jsme v podstatě, naše generace a lidi, svědky, řekl bych, masivního přesouvání geopolitické situace. Tím vznikají samozřejmě politické turbulence, tím vznikají všelijaké, řekl bych, nenormálnosti, hrozí to s globálním konfliktem. Tak jak, jestli mi dáš za pravdu, že jsme teď ve změně globálního nastavení světa, protože jeden hegemon, který tady byl téměř 100 let, nebo přes 100 let, abych tak řekl, tak ten se otřásá v základech. Takhle, máme tu dva trošku odlišné procesy se shodným výsledkem. Ten první je ekonomická proměna. Tady vidíme, že nastupují už jiné váhy, než ty, které známe z minulých 500 let. To znamená, někdo se stává ekonomicky silnější než západní státy. A pak tu máme vojensko-politickou proměnu, která samozřejmě je nějakým způsobem s tou ekonomickou proměnou svázaná, ale prostě ty procesy proměny urychluje, zpomaluje tak, jak se ten konflikt vyvíjí. Já začnu od toho druhého, jestli můžu. Jasně, to znamená, jak vypadá svět dneska nebo zítra ve srovnání se světem před 2 lety. Ta válka na Ukrajině bezesporu ukázala, že některá slova neplatí. Hmm. A že ta situace se materiálně změnila a je to proces nezvratný. Myslím, že i ty, i já jsme se dopustili ve svých předcházejících analýzách určitého omylu, když jsme volali potom, aby byly naplněny minské dohody. My jsme nedocenili tu skutečnost, že minské dohody, to byl účet bez hostinského, že to byly dohody mezi Ruskem, Ukrajinou, Německem a Francií, ale nebyly to dohody s tím, kdo organizoval převrat Kyjevě, to znamená se Spojenými státy. A chceteli se dohodnout o situaci na Ukrajině po roce 14, tak musíte se napřed dohodnout ve Washingtonu. Já myslím, že to, tady jsme v těch našich výzvách tloukli na zeď, nikoliv na to prostě naplnit minské dohody, dokud jsou tam lidi, jako je Victoria Nuland, prostě není možné. To... Tak ono, v podstatě řečeno, oni ty minské dohody, a přiznala to Angela Merkelová, tak oni měli jeden jediný důvod, a to je poskytnout Ukrajině čas na vyzbrojení, což potvrdil nechtěně náš pan premiér, který se jednou prořekl, že jsme v podstatě posílali Ukrajině zbraně ještě před vypuknutím toho konfliktu. Takhle, našeho premiéra nemůžeme v souvislosti s geopolitickými procesy brát vážně, ale u té Merkelové také třeba opatrně tu formulaci citovat, protože ona to řekla tak, jak to říkáš ty, ale ve skutečnosti nešlo o to připravit Ukrajinu na obranu. Šlo o to udělat z ní nástupiště. Takhle to každopádně cítilo Rusko. Podle mého názoru tím zlomovým bodem byly volby v Bělorusku. Je ten pokus o,
o barevnou revoluci. Já teď nebudu hodnotit, jestli ty volby byly čistý nebo nečistý. No, takhle bych to řekl, které volby v poslední době jsou čisté. Přesně tak, ano. Ale ten pokus provést barevnou revoluci znamenal to tež, co na Ukrajině, to znamená udělat z Běloruska stát, který je nepřátelský v zahraniční politice vůči Rusku. Ano. Takže to byl podle mého názoru konečný zlomový bod, to jsou ty, tady se formulovalo to, čemu potom Putin začal říkat červené linie. Proto také v nejbližších dnech budou do Běloruska přesunuty ruské jaderné nálože. Zase neříkám, že to je správné. Já říkám, že konstatování faktu, ten časový pohyb jenom chci charakterizovat. Takže tady je vidět, že ty strany se za daný konstelace nemohou dohodnout. No, to znamená, tady máme dramatický zlom oproti tomu, co bylo před 2 lety. Nebo budeme říkat radši 3, protože ten poslední rok už byl přípravný. Ale samozřejmě to nějak skončit musí. Já, všichni to napětě sledujeme, jsme z toho otrávení, nemá to konec, je to samozřejmě válka je vůl, no, co si budeme namlouvat. Jsou tam zabíjení lidi, kteří za to nemůžou, kdyby zabíjeli aspoň ty, co za to můžou. Přesně, no, dobrý, ale co chci říct. Všichni to sledujeme. První, co podle mého názoru je třeba velice opatrně brát, jsou ty každodenní informace. Všimněte si ten poslední půlrok v médiích, kolik toho bylo řečeno kolem Bachmutu, kolem Wagnerovců a tak dále. Ta bachmutská operace z obou stran byla evidentně jenom přípravou na něco úplně jiného. Přitáhlo to mediální pozornost, všichni se bavili o Wagnerovcích, nikdo nesledoval ruskou armádu a v oběch armády ta ukrajinská i ruská se chystali bez ohledu na tohle okrajový souboj k mnohem větším operacím. A tady podle mého názoru začínáme prožívat nový zlom na vojenském poli, který by mohl otevřít cestu k nějakému jednání. A podle mého názoru Ukrajina se sama vmanévrovala do povinnosti. To je velmi nešťastná situace pro Kyjev, protože žádná překvapivá ofenziva udělat nelze. V současné době, když máš k dispozici družice, když máš k dispozici drony, tak žádný velký shromáždění, o které by protivník nevěděl, žádné takové velké shromáždění není možné. A jestliže řekneš Ukrajincům, dostali jste zbraně další, už těžko vám, když umřete s těma zbraněma, tak vy to musíte teď vybojovat. Takže oni běží dneska, jak se říká, do plnejch. To, přesně to, co se nedařilo Rusům loni, to znamená tankové operace a proti opevněným liniím, že tam jsou zákopy, tam jsou pevnostky. A všechno je to vidět. Jo? Všechno to v těch dronech vidíš. Kdo má možnost to sledovat, jak se navzájem vybíjejí ty vojáci, jak se vybíjejí tanky, jo? To jsou každodenní lovy. Jo? To znamená, ten útok, který dneska dělají Ukrajinci, je podle mého názoru strašný. Je strašný, Putin včera říkal, že ty ztráty Ukrajinců ve srovnání s ruskými státama jsou 1:10. No, kdyby to byla 1:5, tak při tom poměru počtu lidí v Rusku a na Ukrajině je vymalováno. Ano. Když si vezmeš počty tanků, když si vezmeš počty letadel, počty raket a počty teda vojáků, Rusko může tu válku prohrát jenom vlastníma chybama. Ukrajina to nemůže vyhrát. Ukrajina dneska už nic nemá. Rusko funguje dál, jako fungovaly Spojené státy v době vietnamské války nebo korejské války.
Prostě kluci šli do války, jo, a nebylo jich málo, mnohem víc, jo, do té vietnamské a korejské, než teď na Ukrajinu, ale ta společnost dál fungovala. A ta ruská taky, tam máš rozvojové programy, staví se nádraží, všechno se staví. A co dneska vyrábí se na Ukrajině? Ruská výroba zbraní a munice vzrostla, ukrajinská neexistuje. No, co nedovezeš, nemáš. Ano. Já jsem právě... No, promiň. Já jsem právě Oskare četl, že ruská výroba munice, tanků a já nevím, válečné výroby, protože přijeli na ten válečný režim, četl jsem, že oni obnovili zakonzervované fabriky vojenské výroby za Uralem, rozjeli to, takže dneska oni vyrábějí víc než celá aliance dohromady. To je jedna věc, ale zeptám se tě, Oskare, na jinou věc. Jak jsi říkal o té příčině v podstatě, nestává, nebyla ta spouštěcím mechanismem v podstatě dvě věci. Asi v roce 2017, jestli se nepletu, možná, že to bylo o rok dřív nebo později, ale už tehdy, samozřejmě, když už probírala občanská válka Ukrajiny s východní Ukrajinou, tedy s Donbasem a Luhanskem, tak Vladimír Putin prohlásil, že najíždějí na dedolarizaci světa. A to znamenalo, že v podstatě Spojené státy přijdou o svůj hegemonistickou roli tím petrodolarem. Založil se ten BRICS, přidává se teďka další a další státy a já se ptám, jestli nebylo toto spouštěcím mechanismem, kdy začaly Spojené státy tam posílat Nulandovou a ředitele CIA a zaplatili 5 miliard na Majdan a tak dále. Já myslím takhle, já se k tomu dostanu, to je ten ekonomický rozměr geopolitických proměn. Jo. Ale já jsem chtěl říct něco jiného. Já si myslím, a říkám to velice nerád, že to co jsme si teď řekli spolu, že ta ofenziva nebo protiofenziva ukrajinská je velice riskantní a do značné míry sebevražená. Tohle si uvědomují i ty kurátoři kyjevských politiků na západě. Není náhoda, že před třemi, čtyřmi dny řekl, že po této ofenzivě se vytvoří podmínky pro jednání. Kdo to řekl? Macron. A včera to zopakoval Stoltenberg v Bílém domě při setkání s Bidenem. Já si myslím, že tihle dva, tak Stoltenberg není zrovna žádný filozof, ale přinejmenším Macron ví, o čem mluví. Jo. Takže ta představa o tom, že půjdou na jednání potom, kdy ta kontraofenziva narazí na své hranice. Když najednou zjistíte, že vám došly zbraně, že vám došli vojáci, tak vy musíte jít na jednání. A tady poprvé zaznělo, že na to půjdou. A není náhoda, že Antony Blinken, to je státní tajemník, ministr zahraničí po našem... Ano, ano. Odlítá do Pekinu, že americký. No, protože on nedávno... Tady evidentně začíná být cítit aspoň trošku rozumná snaha nalézt té bažiny cestu a je to hledání cesty podle mého názoru bez Zelenského. Tak to, jak házejí teď na nešťastného šéfa armády ukrajinský vyhození do vzduchu Nord Streamu, že už se nemůže bránit, podle všeho je po těžké operaci, byl zasažený při návštěvě nějakého velitelského stanoviště na frontě, tak že tohle tu partu západ odepisuje. Jako ten skutečný západ, ne, nemyslím Praha nebo... Jasně, no. Ty hybatelé v podstatě, ty za mořem. Začíná jim to přerůstat přes hlavu, protože je to strašně dlouhý. Jo. Ano, je to strašně dlouhý právě a oni si mysleli, že Rusko ekonomicky a hlavně vojensky vyčerpají,
A najednou se ukazuje, že Rusové nezapojili do toho ještě ty nejmodernější zbraně. A to jo, rozhodně ne. A že v podstatě tahle ta ofenziva, kterou teďka udělali Ukrajinci, tak že v podstatě tam vrhli všechno, všechny zálohy, všechno, co mají. A proto už taky, a to je moje otázka, jak se díváš na to, že už se tady, aspoň u nás, my jsme hrozně malinký hráč, že jo, ale žijeme tady v této zemičce, takže už se tady začaly objevovat náznaky toho, a říkal to už nějaký generál z generálního štábu, říkal to Řehka, říkal to nějaký politik, že není vyloučeno, že se, pokud se rozvíje ten válka přímo ze státy NATO, anebo s tou takzvanou kyjevskou smlouvou, to jsou ty postsocialistické země, které mimo rámec NATO se dohodly, že půjdu Ukrajině pomoct, takže tam budeme posílat naše vojáky. Z toho teďka tady máme strach všichni. Ten strach je zcela oprávněný, ale podle mého názoru to na vojenské situaci nic nemůže změnit. Ta převaha, co ty tam můžeš poslat? Ty tam musíš poslat vycvičený vojáky ke zbraním. Že? A ty zbraně, které by nějakým způsobem Rusko překvapily, takové zbraně nejsou. No, nejsou. To je prostě velký omyl. To znamená, ty tam pošleš vojáky a ta masorubka, jak oni říkají Rusové, bude trvat o rok díl. No. To je, a bude hrozit nebezpečí, že z toho bude přímý konflikt mezi Ruskem a NATO. On to je zatím nepřímý, protože jak znova opakuju, co ta Ukrajina od státu na to nedostane, to nemá. Jo. Dneska na bojišti. Jo. A ty naivní představy o tom, že situaci změní, že tam pošleš pár leopardů, to je prostě neuvěřitelné, jak to vůbec může někdo psát. Jo? A to tež platí o letadlech. Jo? Kolik jich probách chtějí poslat Ukrajincům, jak je chtějí vycvičit, jakým těm letadlům chtějí dát servis. Vždyť se podívejte, jak vypadá letectvo Ruska. Mnohonásobně větší. Ano, to je celkem jasný. To je jenom o zabíjení lidí. To je. Ano. Ale představa, že Rusko porazí tím, že tam dodají víc zbraní, je prostě naivní. Nebezpečně naivní a riskuješ, že? Protože ten přerod, přímý konflikt mezi NATO a Ruskem je prostě katastrofa. Že? To, když se tam budou spát Češi, Poláci, nedej bože, tak to na frontě nic nezmění. Nezmění, neprve. On už to prohlásil, mám dojem, že Medvěděv a potvrdil Šojgu, že v podstatě dneska Rusko válčí s 50 státy světa. Já jsem viděl i tu mapku a ten seznam, tak opravdu tam ty státy poddodávají ty zbraně té Ukrajině, protože bez těch zbraní, a už je tam někdo, asi 60 tisíc dobrovolníků, jo, takzvaných dobrovolníků. Takže ono to všechno vypadá, ale zeptám se jinak. V podstatě já jsem to včera tady měl vojenského odborníka, pana Števce, který na to koukal z vojenského hlediska, a ten říkal, že v podstatě Rusko, ale i Spojené státy bojují o přežití. Protože kdyby prohrálo Rusko válku s celým NATO, tak by to znamenalo jeho zánik té Ruské federace. Už tam jsem četl plány, že by se to rozparcelovalo na malé zemičky a totálně vydrancovalo. Tak, jak se vydrancovala teďka tady ta střední a východní Evropa. A když vyhraje Rusko a Američani budou muset odtáhnout spráskaný jako ve Vietnamu, tak to bude mít veliký problém Amerika sama se sebou, protože oni by tam mohli v podstatě zkrachovat se státním rozpočtem, protože já už jsem se dočetl, že 30, teď se vracím jenom skokem k té ekonomice, dalších 30 států se hlásí do BRICSu. Dokonce projevil i Macron o tom zájem. Takže tím pádem, kdyby prohrála ta Amerika, no tak ta se dostane do velmi špatné situace, která by hrozila, že by se tam mohl opakovat rok 1865.
Takhle, tohle se mi nezdá, víš, protože pro Američany, teď mám na mysli veřejnost, je zahraniční politika druhořadá záležitost. To by předpoklad, aby se jich to nějak dotklo, by musel vyrůst ze dvou faktorů. Za prvé by musely být přímé lidské ztráty Američanů, to je první věc. To je, jakmile začalo těch rakví z Vietnamu nebo z Koreji chodit příliš mnoho, tak se začalo měnit. A za druhý muselo by to dopadnout tvrdě na americkou ekonomiku, což zatím nedopadá. Jo? Ono se nám to zdá jako strašně moc peněz to, co vydali na Ukrajinu, ale oni to nejsou peníze pro Ukrajinu, to jsou peníze pro americký vojensko-průmyslový komplex. To je přerozdělování prostřednictvím státu. Ano? A zatím jsou to peníze, které můžou kompenzovat vývozem dolarů do zahraničí. No, to znamená, můžeš jak zatím, právě krotit. Zatím. Ale já no, předpokládám, zatím, že ale ten dolar neví, padne. Jak to vydrží, Vladimír. Cože? Nikdo z nás neví, jak dlouho to vydrží. Ty politici žijou jenom na horizontu svého volebního období. Ano. A ty řeči o tom, že Biden bude znova kandidovat, no může kandidovat, no, ale to jako je nevolitelné. Že? A nejen kvůli Ukrajině. Takže ta americká společnost prožívá obrovskou vnitřní krizi, ale příčinou není Ukrajina. Ta je druhá řada, ne-li třetí řada. Já vím, ale právě americký kongres nedávno musel už po několikáté odsouhlasit zvýšení astronomického zadlužení státu, protože tam jsem četl dokonce, že to bylo 5 hodin, když dali to rozhodnutí, tak pouhých 5 hodin před ekonomickým krachem podobným Argentíně. Není to pravda. Tahle situace už několika v dějinách USA nastala. Když nepřijmou rozpočet, tak fungují podle starého. Takže to by přestanou vyplácet federálním zaměstnancům. Ano, přestanou vyplácet platy. To donutí dosažený kompromisu. No, takže obě strany se s tím strašejí, aby si prosadili vlastní priority. Máš samozřejmě pravdu, že ten strop, dluhový strop byl navýšený na těch 32 bilionů. Pro Boha to navýšení je drobný. Jo, to ve srovnání s celkovou masou toho dluhu. Tak 32 bilionů, to jsou strašný peníze, 95 milionů, pardon, 95 bilionů má sekeru celý Spojený státy. Takže tam to navýšení bylo relativně drobný a je to obvyklá hra předvolební. Já o tom vím. No, takže dosáhli kompromisu, že? Obě strany se představují navzájem jako vítězové, mají tam i demokrati, i republikáni, uvnitř partají povstalce, protože je to kompromis, který se samozřejmě líbí jenom málo komu, ale obě strany vědí, že když by zablokovali placení federálních zaměstnanců, tak v těch příštích volbách si to odskáčou. Dokonce pan Štefec včera říkal, že si nedovede představit, že by tenhle ten konflikt dopadl nějakým mírovým jednáním, nějakou mírovou smlouvou. Oni už navrhovali to příměří a takovýto řešení navrhovali Číňané a my jsme úplně zapomněli, nebo ne my, ale tady v České republice se úplně zapomíná na ohromně silného hráče, který aspoň podle mě, a proto se tě na to ptám, přebírá tu vůči sílu, i když Čína nikdy nebude hegemonem. Jo? Ona nechtějí ani být hegemonem, ale má ohromnou ekonomickou moc, má ohromné lidské zásoby a oni nedávno prohlásil si Xi Jinping, že mají smlouvu s Ruskou federací a že Číňani nemají ve zvyku smlouvy nedodržet.
No takhle, Čína samozřejmě dostala se do situace, kdy ji už žádají státy, aby zprostředkovala nějaké dohody. To vidíme Irán, Saudská Arábie, tam to bylo nejpatrnější. Američani samozřejmě, když vykřikovali, že by toho rusko-ukrajinského konfliktu, tak to mysleli jako lest. Chtěli, aby se přidali na jednu stranu a zkompromitovali se buď pro jednoho nebo pro druhého hráče. Číňani to udělali samozřejmě úplně jinak a navrhli mír, který jednou by měl přijít. Ta představa, že ta válka na Ukrajině skončí bez smlouvy, no je to jedna z variant. Samozřejmě, proč by musela každá válka skončit dohodou diplomatickou, to se traduje obvykle, ale nemusí to tak být. Tak ale veme ale příklad, zatím je to vysoce pravděpodobný. Včera se ptali Putina na té besedě s těmi vojenskými korespondenty a blogery, že? Tak se ptali Putina, jak si představuje konec války, jestli má nějakou vizi, a on říká, že jo, tak jak to prý bude vypadat, a on se zasmál, říká, to bych vám mohl říct jenom mezi čtyřma očima. Víme z toho houby, ale podle mého názoru bude rapidně měnit. Já ty lidské rezervy Ukrajiny nevidím. To, že tam dodají nějaké zbraně ze západu, no budeš, jo. Ale hnát je takhle do útoku na opevněné pozice s tankama, které jsou na dálku vidět, jo. S pěchotou, kterou dneska ty protipěchotní zbraně likvidují na 5 kilometrů, no to je. Nevidím jako řešení. Právě to, oni ta, se už... Ta válka nemá jiný konec, než to, že musí ustoupit Ukrajina. No, já můžeme si to říkat, že udělat? To není správně, jo? Že se nám to nelíbí. Tomu rozumím. Ale proboha, jak může se někdo domnívat, že ta Ukrajina vyhraje nad Ruskem, to nevím. No tak to se domnívají jenom lidi, kteří věř a víra tvá tě uzdraví, jo? Kteří věří... Anebo budeme bojovat do posledního Ukrajince. Ukrajince, jo. Přesně tak, to se tady říkal v začátku. Ale vrátím se k té změně té geopolitiky. No. Oskare, protože byl v minulý době byl veliký boj o Indii. V Indii jsem se dočetl, že už přeskočila v lidnatosti Čínu. A je to asi ve březnu. V březnu se měli nějak dostat na první místo v lidnatosti. Probíhaly tam boje právě mezi čínským a ruským vlivem a americkým vlivem. No a Indie, já jsem viděl video, jak tam ten ministerský předseda právě Blinkna úplně utřel, že mu nebudou Američani poroučet Indii, tak ta se přiklonila právě k tomu BRICSu, protože ona tam je, a přiklonila se k tomuhle tomu bloku. Nebude ten svět, který se teď formuje, nebude se přesouvat ta ekonomická a politická síla z toho anglosaského západu do toho, na ten východ, do toho euroazijského prostoru? No tak ona už se tam v zásadě přesunula. To je prostě jenom optický klam z naší strany. Nejsme s tím smíření, protože marná sláva, západ má pořád ještě největší výdaje na zbrojení a tak dále, ale pokud jde o HDP, tak to ty čísla, které srovnáváme, třeba G7, dynamiku G7 a Číny, to je prostě směšný. Jo. To, když se vezmeš posledních 10 let, tak pouze čínský HDP vzrostl o víc, řekněme, dolarů, než celá G7. To znamená Velká Británie, Itálie, Francie, Německo, Japonsko, Kanada, USA, to všechno je míň, než jedna jediná Čína, teď k tomu přidej Indii, a to se nedá vůbec srovnávat. To je prostě omyl. Byly samozřejmě doby, když vznikala G7, že?
v tom roce, který to byl, myslím, 76., tak G7 skutečně měla přes 50% světového HDP. No ale to je strašně dávno. Dneska má méně než Šanghajská organizace spolupráce nebo BRICS. No. A ta dynamika je za A na straně BRICSu a ŠOSu. No, to se vůbec nedá porovnat. Teď ekonomický růst Číny na 5,6 na tenhle rok prognózu, zatímco ostatní Indie třeba snížily, i když ta je na 6 a něco, ale z menšího základu. No ale ty západní země a jako celek, třeba jako G7 nebo jako Evropská unie nebo jako Spojené státy samotné, mají menší růst. Při tom větším základu Číny, tak mají menší růst než Čína na ten rok podle Světové banky. Takže my se to dostáváme do úplně zvláštního světa. Že? A v tomhle světě je třeba si představit, že ten indopacifický nebo ten euroazijský, v tomhle se přesnější, to je americký komplex vzvodu, protože tam mají převahu, jo? Ale ta pevnina je důležitá. Jo? Ten euroazijský prostor nemá větší dynamiku, ale on je organizovaný jinak, než my jsme na západě zvyklí. Nemá tu hierarchii, nemá tam toho hegemona, protože představa, že by NATO se nějak bouřilo proti Spojeným státům, je prostě nesmyslná. G7 se schází jenom proto, že to chce Washington, že to prostě to jsou. Zatímco ŠOS a Šanghajská organizace spolupráce, to je bezpečnostní, a BRICS, to je hospodářské uskupení, tak ty mají mnohem volnější organizaci. Jsou založeny na vzájemných výhodách, nemají nějaké struktury jako Evropská unie nebo NATO, žádnou tuhletu šílenou byrokracii, ale je to skutečně na schodě zájmu. Takže Indie a Čína, které třeba mají problémy na hranicích a jsou ekonomickými konkurenty v řadě oblastí, se dohodnou na tom, že budou mezi sebou obchodovat něčem jiným než dolarech. Nebo se domluví, že nebudou se navzájem poštvávat v oblasti Pakistánu. Ale ta Indie vždycky bude manévrovat, protože té Číně, ona se jí svým způsobem obává. Tak on se jí svým způsobem obává i Rusko. No, protože Indie má britskou vzdělanost. Jo? Ano. Pro Brity je síla cestou k nadvládě. Jo? To ani si nedovodou představit, že by Čína mohla takhle fantasticky růst a neusilovat přitom o nadvládu. No to prostě Anglosas si neumí představit. Oni si nemohou představit výhodnost. A samozřejmě v těch Indech je samozřejmě i hinduismus, to znamená, oni dokážou časem překonat tu britskou výchovu, abych tak řekl. Ale musí s tím projít. Jo? Takže ta vazba je mnohem volnější, ale nedonutí je nikdo, podle mého názoru, dokud budou rozum brát, že by byli proti Číně, proč by to dělali? Ano, přesně tak. Co to bude? Nebo proti Rusku, proč by to dělali? Ne, oni nepůjdou. Oskare, teď by mě zajímala jedna důležitá a zásadní otázka. Pokud se ten, řekl bych, světový kormidlo bude otáčet podle toho euroazijského prostoru s těmi státy, především Rusko, Indie, Čína, co to bude znamenat pro Evropu a prospět? A co to bude znamenat pro nás? Náš obchod, zahraniční obchod, je postaven na dolaru. Jo? Ano. Já, tak jako v celá Evropa. Pokud by skutečně došlo k tomu, tak jako už Saudové dneska nechtějí obchodovat v dolarech, ale chtějí obchodovat se zlatem krytým janem, tak co by to znamenalo odchod od dolarové rezervní měny pro Evropu a konkrétně pro nás? Já si to nedovedu představit a myslím si, že bychom zažívali velmi krušné časy. Tak je to otázka, jakým způsobem situace.
To je to, já to opakuju často, protože to, ono to zní čínsky a je to přitom, jsou to slova ruská. Putin jednou prohlásil, že třeba převzít čínský vítr do ruských plachet. Hmm. To je přesně to, co bychom měli my udělat. Převzít čínský vítr do evropských plachet. Nehádat se s Čínou, jestli je Huawei bezpečnostní nebo nebezpečnostní riziko. Když je prostě pro nás výhodný, tak ho vezmeme. Když je pro nás výhodnější čínská stavba jaderných elektráren, tak vezmeme čínskou. Proč to můžou brát Američani? Proč Turecko, který je v NATO, může brát od Rusu jaderné elektrárny, to staví a budou vlastnit. Rosatom bude provozovat ty elektrárny v Turecku ve vlastní režii. Že? A nijak to tu Turecko bezpečnostně neohrozí. Že? To jsou všechno legendy uměle vytvořené, aby se zkomplikovaly vztahy vzájemně. No a my musíme nalézt cestu, jak ten ekonomický růst využít pro nás. No to by, a tím, že ale... budeme se tvářit, že je to nepřítel a že to, ten růst lze zastavit a že to všechno se dá vykompenzovat, no to je prostě nesmysl. Takhle svět nefunguje, to se prostě dějiny se pohnuly. Indie a Čína se zapojili do toho, čemu se kdysi říkalo vědecko-technická revoluce. Jsou tam oblasti výzkumu, kam se na ně hrábeme v Evropě a nemůžeme to dosáhnout. My budeme v něčem lepší, oni budou v něčem lepší. Proč by nemohlo to takhle být? Ale já jsem si teď otevřel statistiku, kolik bylo vypuštěných letos raket do vesmíru. Mm. Takže Američani 45, protože tam jsou ty mňousky, ty družice, ano, ano. Čína 23, Japonsko 1, Rusko 8, Indie 4, Evropa 1. Mm. Tak o čem se budeme bavit? Jo, to, na co sáhneš? Jaderné elektrárny, kde je prostě koncept technický a vědu, tak Evropa prostě za to zase přirozenou logiku. Teď, kolik je tam lidí, kolik u nás tu je, tady máš 500 milionů, tak v Číně 1,5 miliardy, 1,4, že jo. Mm-hmm. Mimochodem to, že Indie předběhla Čínu, to jsou prognózy OSN, že? Ty čísla ještě nemáme přesně. Že? Ale to je to prognóza. No. Ale stará to jako, nevím, jako ale já jsem četl v našem mainstreamu někdy v březnu, no. Že tam bylo určené březnové datum, toto datum znamená, že nejlidnatější zemí se stává Indie před Čínou. Takže... Jasně, ale máš akorát sčítání lidu se dělá vždycky v kulatý rok nebo v půlkulatý rok, že? Tak to uvíme později. Neproběhlo. To znamená, to jsou prognózy postavené na tendencích. Že? A zpravidla máš tendenci maximální, minimální a mediál. Tohle je mediál. No, ale je to prognóza. Ale budíš, já vůbec s tím nepolemizuji. Naopak, já si taky myslím, že se nastartoval v Číně, to znamená, bude se rodit mín dětí, ta dvoukariérní rodina, která se stala Číně samozřejmostí, povede k tomu, že to obyvatelstvo bude stárnout, že? A Číňani jsou si, to je ten rozdíl podstatný. My vždycky zjistíme, že nám přibyly děti, protože nám chybějí ve školách. Oni to ale vědějí dopředu, ty Číňani. Takže když se podíváš na čínské zprávy, tak tam máš pomalu od každý druhý den zprávy o tom, jak v Japonsku řeší problém se seniory. Hmm. Protože ten... Ano. A porodnosti nezačíná v Číně, že, ale začal v Evropě a v Japonsku. Že. Prostě ten typ civilizace, na který jsme nakročili, ta dvoukariérní rodina, že, tak vede k tomu prostě, že se snižuje počet dětí. Zatím se s tím nikdo nedokázal vyrovnat. A ten odhad OSN, s kterým se tady běžně pracuje, mediánu říká, že na konci století by mělo být v Číně o 400 milionů obyvatel méně, než je letos. Ano, ano, taky jsem to četl. Taky jsem to četl. To znamená, když si představit, že oni vyřeší, já nevím, aby toho výstavbu pak nejednou budou mít
bytu nadbytek. Jo, to jako. A hlavně se musíš postarat o seniory, ale já se zase nebojím, že se o ně nebudou umět postarat. Protože ty modely, s kterými pracuje Česko, stárnutí obyvatelstva, nepočítají s růstem produktivity práce a tak dále, a tak dále. Nepočítají s rolí státu. To zase v Číně nepočítají. Ta čínská ekonomika je postavená na dynamice vnitřní, to znamená nepřetržité inovace, nepřetržitý růst produktivity práce. Tohle to je na dlouhé, dlouhé debaty a to, co já Číňanům závidím, je ta schopnost vidět na 10 let dopředu ty věci. Nebo přesně řečeno, rozhodovat podle dopadu nejméně za 10 let. Stavět kanály vodní ze severu, pardon, z jihu na sever, protože tam jednou vzniknou velký aglomerace. Ta aglomerace Jingjin má mít 110 milionů obyvatel. Peking protažený až k moři. Po Pohajskému zálivu. To je 110 milionů obyvatel. Souvislý městský aglomerace. To je neskutečný. No. Tak já jsem viděl některé videa z těch staveb, které tam Číňani dělají a zdá se to úplně neuvěřitelný. Jo. To je hrberoucí. No, samozřejmě. To je opravdu. Ta dynamika ekonomická a inovační se přesunula na východ. No. Do východní části Eurázie. Ale pozor, Irán taky, to jsou skoky, které dělá. My to zaznamenali akorát v těch dronech, které najednou se objevily nad Ukrajinou. No, ale tam jsou i v jiných oblastech skoky velký, technologický. Sankce, nesankce, že to... Tak to mi se ukazuje, že ty stále se zvyšující sankce vůbec nemají vliv. Já se vždycky směju, když slyším, že dělají nějaké sankce na Ruskou federaci a já nevím, tamhle a tamhle. Podívej se na Kubě. Na Kubu tam byly sankce 60 nebo 70 let. A Kubánci, ale poškodili ji obrovsky. No jistě, že ji poškodili. Ale představ si, že jsem četl nějakou statistiku UNESCO a Kubánci jsou druhý nejšťastnější národ na světě. To udělalo UNESCO, tohle ten výzkum, jo. No. A podívej se, jaké tam byly sankce. Ty americké sankce jsou hysterický, že jo. Takhle, ta Kuba, ještě to vypadalo, že přemýšleli, akorát se spletli, že jo. Podcenili to, jo. Ale to ještě jakous takovou logiku, ale oni to dneska rozhazujou tím způsobem, že je to skutečně kontraproduktivní, protože když zablokují, já nevím, Rusku nebo komukoliv jinému účty v dolarech na západě, no tak příště si každý rozmyslí tam vůbec nějaký účty mít, tak. Protože ta své vole je strašná. Oni potřebují jednání s Čínou, že? Teď se tam herne minister zahraničních věcí, ale oni mají od roku 8 generál Li Shangfu je na sankčním seznamu, protože odsouhlasil z titulu své tehdejší funkce dodávky nějakých zbraňových systémů do Číny. No a Li Shangfu je dneska minister obrany a oni nemají vůli, schopnost, odvahu z toho sankčního seznamu vyndat, aby s ním mohli vůbec jednat, on se s nima nebaví. No, to samozřejmě, že se nemůže dneska bavit minister obrany čínské s americkým sankčním seznamu. Je to nedůstojný. Takhle zdegenerovala díky té hysterii a té nabubřelosti západu zdegenerovala diplomacie. Proboha, co to je za chování na diplomatický funkcí na sankční seznamy? Co pak nějaký Li Shangfu může za to, že se nakupují zbraně? To je jeho povinnost. Ne, to oni to si řekl správně, oni dělají hysterický hvězdy. Já jsem nedávno přečetl si vyjádření jednoho nějakého ruského vysokého úředníka, já nevím tu funkci přesně, který říkal, že zásluhou těch amerických sankcí, tak Rusové museli velmi rychle obnovit a vybudovat, což se jim podařilo, elektronický průmysl, lehký průmysl, který oni neměli a vyplatilo se jim ho nakupovat, to znamená ty čipy a takovýhle věci. A já se úplně směju, když slyším,
jak Rusové kradou na Ukrajině automatické pračky, aby z toho dávali čipy do svých raket. Já zase to nesmyslím, samozřejmě. Tohle, ty organizované diskuze na některých serverech nechci jmenovat, to je absurdní úplně. Jo. Kdyby takhle někdo mluvil o Ukrajincích, jak se na těchto těch serverech polooficiálních mluví o Rusech, tak by byl zavřený. Jo. No, ano, přesně tak. To je prostě tady se politická kultura vytrácí, to je strašný. No. Ono o demokracii nemá cenu. To budeme si odchodit daleko, já to zažívám na vlastní kůži. Ale, Oskare. Tamé ty sankce vůči Rusku, promiň, že jsem to skočil. Ono nejde jenom o ty čipy. Celý to začalo těma sankcema na potraviny, což byla obrovská, hrubá chyba ze strany Západu. Jednak je to nehumánní, prostě sahat lidem na potraviny, myslet si, že politická elita nebude mít co jíst, když omezíš a tak dále. No tak Rusové na to odpověděli stejným způsobem, jo, a otevřeli se prostor pro dodávky vlastních potravin, které už byly vyráběny, ale protože existovaly smlouvy mezi západními firmami a ruskými odběrateli, přesně řečeno smlouvy z do Jelcinovských podbízivých, tak ty ruští zemědělci byly blokovány. Jo. A když se jim otevřel cesty do obchodu, tak se ten venkov znovu probudil. Jo. Takže Rusko dneska je největším vývozcem pšenice na světě. Přesně tak, to jsem chtěl říct. Rusko před těmi sankcemi dováželo pšenici z Kanady. To teda ještě ne, to už ne, takhle jsem chtěl říct. V dobách Sovětského svazu úplně nesmyslně dováželi, protože ta půda tam byla bonitní, takže ta se dala. To jsou hrubý chyby minulého režimu v Sovětském svazu, říkám to nerad, ale... Je to tak. A ta schopnost dneska je taková, že Putin asi odstoupí od té dohody dodávky pšenice, teď nechci lhát, 2 nebo 3%, který z těch dodávek dodávají se těm chudým zemím, protože všechno ostatní sní Evropa, že? Mm-hmm. Tak, že to poskytnou těm chudým zemím ze svýho a zadarmo. Ano, taky jsem to četl. Teďka jdeme na jednu věc, ty jsi řekl, že se v podstatě, já už tady tvrdím v našem rádiu hrozně dlouhou dobu, že naprosto nechápu ty naše zaprodané politiky, já bych řekl nemoudré politiky, a to ale už od Topolánkovy vlády, prosím pěkně, jo, který už tehdy se jenom křičeli orientovat na západní trhy, na západní trhy. Západní trhy jsou přehuštěné, tam se každý spál, je to tam opravdu těžké, my tam v podstatě prodáváme jenom polotovary a bez v podstatě za bártrové ceny a oni ten zisk dostávají Němci, takže každá normální hospodářská vláda, protože vláda má být dobrý hospodář, tak by se obrátila na trhy, které jsou veliké, které jsou otevřené a které jsou schopné kooperovat. To podmiňuje, aby na ty země se neútočilo nesmyslně. A všechny naše vlády a korunu tomu dala vláda tady pana Petra Fialy, tak ty dělají všechno proto, aby ohromné východní trhy, které by nás mohly udržet nad vodou, takže záměrně tou svojí hloupou politikou a těmi vejšplechty neuváženými, Pekarové a podobně, takže si zavírají vrátka. Namísto toho, aby právě dopředu přemýšleli, že se tady mění ta geopolitická situace a že je potřeba tam jednat s těmi východními zeměmi. Ne, oni budou víc a víc nadávat na ně ještě. No to je ten čínský vítr do českých plachet nebo do rouhnýných plachet. Oni prostě neumějí. Jsou plní politických ideologických předsudků. Jo? Oni žijou studenou válku a připadají si jako hrdinové. No. Podívejte se, my z malý země a my jsme si kopli do Číny. No, tak, dobře, no, tak jste si kopli do Číny. A problém je, že Čína to ucítí jenom tehdy, když to cítit chce.
Jinak je to prostě ukradený s prominutím. Bohužel, jo, to říkám, tady se za minulého prezidenta se otevřelo okno příležitostí obchodovat s Čínou. Ano. Já si myslím, že tehdy to šlo, akorát nebylo jak. Protože co nám tady patří, mohli vyvážet do Číny. Jaký jsi chtěl udělat velký obchod s Čínou, když jsi neměl žádný projekty? A to, tady máme snad akorát silnice, jsou velký projekty, jinak nic. Jinak já jsem četl, Oskare, před lety, že Čína projevila zájem o naše Tatry, protože Tatra má ve světě pořád jméno, dokonce Tatra 111 má na magistrále severojižní magistrále v Rusku má pomník. A bylo tam na ohromné dodávky ročně aut Tatry z Kopřivnice, že tehdy jsem četl, že pokud by se tento kontrakt uzavřel, takže by Kopřivnice musela přistavět, aby to stihla, ale bylo to na dlouhá léta, musela přistavit ještě provozy a nabrat lidi. Jenomže nám to zakázala Evropská unie z ideologických a politických důvodů. A pak jsem se dočetl, že ten kontrakt Čína udělala s německým manem. Tak my jsme to jasně, tyhle ty věty jsou konkurenční. Takhle já ten případ s Tatrovkou neznám, aby byl upřímný. Ale když se podíváš na velké firmy, když se podíváš na Maska, že? Kdy před 14 dny, před 3 týdny byl v Číně, že? Aby dohadoval další stavbu fabriky, že to už novou. No, nově se má stavět další linka na Airbusy v Číně. Že? Protože Čína je fantastická v tom, že to je trh, kde pořád je ještě místo. To je rozvojová země, pořád je to rozvojová země. Protože my, když povídáme si o hrubým domácím produktu, tak to říkáme, protože v něm se projevuje moc státu na venek. No, ale když počítáš Čínu z hlediska HDP na hlavu, jo, per capita, tak je to pořád rozvojovka. A ona to ví, ta Čína, a staví a staví a staví. No, tam, kdo trošku se umí zorientovat, tak tam ten prostor najde. A tyhle ty naše firmy prostě to neuměly. Jo. Jestli vůbec je dneska Tatrovka naše. Že? Já nevím, já mám takový dojem, že to je slovenský. No, tak to by ještě šlo, ale tak musí se trošku snažit. Ten čínský trh není jednoduchý, to, oni jsou to tvrdí obchodníci, to říkám velmi jemně. Je tam velká kontrolní byrokracie, že to tím musíš projít. Ale teď prošly jiný, stovky, možná tisíce, firem, přesně tak, ano, přesně tak. Tak proba, proč by nemohla projít, řekněme, Tatrovka nebo někdo jiný? Teď se jenom podívej, my jsme, taková Škodovka v Číně stavěla fabriku, ta je teďka zavřená díky politikům našim hloupým. Kresla v podstatě nulový prodej Škodovek na další velký trh, to bylo Rusko. Já když vydávám, mě posílají občas nějaký videa z Ruska, takže jsem tam viděl, že tam jezdí hodně oktávek, jo, jsem překvapený. No oni to všechno zazdili tou hloupou rétorikou a tou hloupou politickou zarputilostí, že všechno ruský je špatný. No, já myslím, že jestli Rusové vůči někomu pocitují výčitky, tak jsou to Češi, jo? Protože když na ně nadávají Poláci, tak na to byli zvyklí. Že? Ano, ano, ano. Když na ně nadávají Němci, no, tak proboha. No. Češi to byli kamarádi. Že? Já myslím, že ten pocit křivdy dneska v Rusku je a bude se to blbě překonávat. Do značné míry si to zavinili sami, že? Protože způsob, jakým odešli ze střední Evropy, to prostě je neuvěřitelný do dneška. No nejenom ze střední Evropy, poprvé, ano, ze střední Evropy. Na druhou stranu, když už jsme teda u toho odcházení těch vojáků,
do dneška jsou Němci okupovaní americkou armádou, protože furt to zberou jako okupace, protože tam pořád, no já nevím, do kolikátého roku, to tam bude trvat. To znamená, že když je tam někdo, třeba ten Scholz, první cesta vedla přece samozřejmě do Washingtonu, protože musel sjet pro notičky a bez Merklová, když tam po každém zvolení tam byla první taky. Takže... No, tak je to největší spojenec, to tomu bych rozuměl. Ale máš pravdu, že ty jednotky nám dávno nemají co dělat. No právě, přesně tak. To, ale ono to je z druhé strany taky. Proboha, proč jsou v Japonsku? No přesně. Co pak se někdy chystala Čína nebo Rusko napadnout Japonsko? Ano. No, to, ano, no, to je, že by třeba Sovětský svaz zamířil na západní Evropu, no tak o tom se dalo diskutovat, jo? Ale nikdo neplánoval výsadek na Japonsko. No ono mezi náma řečeno, dneska, zase to říkají vojenští odborníci, že vojska NATO mají téměř ve všem sedminásobnou převahu a co se týče námořnictva, tak tam ještě větší, protože tam se počítají do toho americké lodě letadlové a všechny. Tak pro boha, co nám tady vyprávějí, že se hrdiní Ukrajinci, jak to říkají ti Ukrajinci, kteří jsou tady u nás, že my tam bojujeme, to mě fascinovalo. Tady byli ženský, dělali nějakou demonstraci kdysi, na podzim, a oni tam křičeli, že my Ukrajinci bojujeme i za vás, jinak by vás ti Rusové tady přepadli. Já teda nevím, čím ty ženský, který tam na tom Václaváku byli, tak čím oni bojujou, oni... A cože, co ty kluci, když jich je tady 200 tisíc těch mladých kluků ve vojenském věku? To jsou ohromní vlastenci. Proč tam nebojujou za vlast? Ale já mám pro ně pochopení, protože komu by se chtělo bojovat za ty oligarchy. Já vím, to rozumím, že? Ale jako, co pokládám za čirou demagogii, je představa, že by Rusové něco chtěli hledat tady u nás v Česku. To, že mají problémy s Ukrajinou, no tak to geopolitika ti ukáže, to bylo jasný dopředu, že? To bylo jasný 20 let. Ale, pro boha, co by dělali v Česku? No jistě, co by tady dělali? Na co je komu Česko? Němcům, protože tu spolnice mezi Berlínem a Vídní, že? Ale Rusové, proč by pro boha, žádný pořádný koridor přes nás nevede. Z geopolitického hlediska je Česko bezvýznamný. Ano. Říkám to velmi nerád, jo, protože taky mám tohle zemi rád. Ale je to naše vlast na pravým slova smyslu, ale prostě žádná velká geopolitická osa přes nás nevede. Co by tu Rusové dělali? Vrátím se k té ekonomice. Oskare, myslíš si, že nemluvím o téhleté vládě, protože tahleta vláda, to je opravdu vláda neumětelů, že i Kalousek už říká, že to je neuvěřitelný, jak hloupí jsou tam v té vládě všichni. Ale myslíš si, že my dostaneme někdy rozum a zvolíme si, a teďka nehovořím o tom, jestli ty volby jsou nebo nejsou cinknutý, protože jsou všechny volby cinknutý, ale dostaneme někdy rozum, abychom si zvolili takovou vládu a takový parlament, aby dělal to, co dělat má, to znamená pro blaho občanů. Dáme si to po přestávce? Jo, dáme si to po přestávce. Já vidím, že už je 8 dní. Tak, vážení přátelé, zpočátku byly velmi, velmi velké technické problémy. Už se nám to podařilo spravit, takže už to teďka běží normálně. Takže my budeme s Oskarem po přestávce pokračovat, panem profesorem Krejčím. A vy můžete psát SMSky na dotazy a potom i volat do vysílání na telefon 731 720 756, ale my si ještě chvilku potom budeme povídat. Oskare, zůstaň prosím připojený a po přestávce se budu těšit na další povídání, ano? Jasně, jsem připraven. Děkuju. Máme po přestávce a já volám pana profesora Krejčího. Oskare, slyšíme se? Zde Praha, jak mě slyšíte? Je tady mídlo. Ahoj. Ahoj, takže ještě jednou dobrý večer ti přeju.
Tak Dobrý teď už večer. nám to funguje normálně, takže bychom si vzali jenom to, co jsme nedobře nedomluvili, že každá normální vláda, která by se měla chovat jako řádný hospodář a měla by mít na srdci prosperitu státu, kterému vládne, proto se to jmenuje vláda, takže by hledala všechny možné cesty k tomu, aby tu prosperitu zajistila. A tahle ta vláda dělá přesný opak. Jako politolog, který se celý život zabývá politikou, myslíš si, že se Česká republika někdy dostane do té šťastné situace, že bychom měli vládu, která by nám opravdu se snažila pracovat pro lidi? Tahle ta to nedělá. Jestli můžu, jsou tu dva specifické problémy, které se tady propojily. První věc je, ta situace, které tahle vláda se dostala, je opravdu špatná a je originální. Osobně se domnívám, že v parlamentu by si nesložil koalici, která by si s tím poradila. Ta prostě, tady jsou objektivní problémy, ty mezinárodní sankce na Rusko a tak dále, ta stagnace třeba německé ekonomiky, to všechno ti blokuje nějaké možnosti vlády. S tím je spojen fakt, že ta vláda po té divoké privatizaci má strašně málo nástrojů pro to, aby s ekonomikou nějak hejbala. Ona má spoustu peněz k dispozici, ale ty peníze jsou vázány do značné míry na mandatorní povinné ze zákonu výdaje, že? A nějaký rozvojový programy, no, co může. Že? Ta je, má toho dispozici mnohem méně, se zdá, když je vidíme, jak se prsí v televizi. Auta rozvážejí s houkačkama a mají všude v přednostní jízdě. To samozřejmě je fajn, ale ty pravomoci jsou omezeny. A to je první problém. Druhý problém je, že se podařilo opravdu sestavit vládu, která je složená, já to říkám nerad, ale do značný míry z neumětelů. Já třeba chápu to od už dneska minulého ministra zemědělství, že mu vadili agrobaroni. Ale nemůžeš útočit na agrobarony, když nemáš jinou velkou výrobu zemědělskou. To chceš tenhle národ vyhladovět, a nebo budeme všechno dovážet a znáš k inflaci nezdražování. Tak to, my máme ministra vnitra, který samozřejmě má odvahu zatím nechat střílet do dělníku, ale zrušit polovinu pošty, ale nemá žádný program na její modernizaci. Takže pošta ztrátová, no armáda je taky ztrátová. Tak proč není ztrátová balíkovna, ne, pardon, balíkovna, zrovna pošta, ale proč není ty ostatní firmy, které se živí rozvážením balíku, proč oni jsou ziskový a poštané, že? Musíš modernizovat. No. A když ne, tak je to státní služba, tak ty se musíš postarat i o ty lidi na vesnici. Musíš. No, největší. Jinak ti zahyne krajina, že? A to je opravdu máme velkou smůlu na nekvalitní ministry. Ano, máme. O premiérově radši nebudu mluvit. Je to kolega, že? Takže pámu s ním, ano, jestli se dokáže tahle republika nějak zmátořit, tam je ještě třetí faktor, který jsem nezmínil. To jsou ty ideologické vlny, které se ženou. Že někomu v rodném čísle vadí, asi připadáš jako v blázince. No, tak to. Uděláme mnohamiliardovou investici pro to, aby jsme z rodného čísla odstranili věk a pohledy. Ano, nikomu to nevadí. Proba, komu tohle vadí? Je to samozřejmě jenom lobistický kšeft, ale ano. Aby se mohl bránit, musí k tomu být přirozená atmosféra. Jak je rozleptaná politická kultura, tak ty šílené vlny, které jdou z Ameriky, která si kompenzuje svý komplexy, že? Tak ty vlny, já nevím, těch 30 pohlaví, ty jdou přes média a někteří politici to prostě zneužívají.
A pak se na to nalepí nejrůznější lobbystické skupiny. Tak budeme měnit zaběhnuté rodné číslo za nějaký 32 číselný kód, který nikdo se nebude pamatovat, že? Ale je to kšeft pro kamarády. Ano, přesně tak. Já si pamatuju, když byl ministrem zdravotnictví Drábek, tak zrušil zaběhnutý invalidní značky a nechal vyrábět nové. Nakonec se to, co vymyslel, tak to stálo šílený miliardy a stejně zůstalo to při těch starých. A jenom zase si pro někoho vymyslel kšeft. Tohle to není nic jiného, než přišel s tím Bartoš, tak je to jenom, ale pro kamarády, prosím. Kšeft pro kamarády, o nic jiného, my to všichni odnášíme. To je neštěstí, když my jsme rukojmími nějakých korupčních kamarádičkovských akcí vlády. No to nemá obdoby, tohleto. No tohle snad narazí, protože to je tak hloupý, že to je příliš pirátský. No, ano. Tak, to teďka není zbojník, který bohatýmu bral a chudýmu dával to, co... Ne, to je to prostě absurdní, že? Takže ale tyhle vlny ti zneužívají ty ideologické konflikty americky, že? Ano. A tam prostě ten komplex, já nevím, nenávisti vůči homu, který byl daný i v zákonech, že? Tak oni se tváří dneska, že tohle to všechno vykořenili a musí se to přenést i do těch evropských zemí a samozřejmě ty takzvaně postsocialistické, dávno postsocialistické, tak ty se teď předhánějí, která bude nejameričtější. Ano, to je to neštěstí, my nikdy nemůžeme být svoji. Tak my jsme malá země, tohle ti všechno blokuje, ten tvůj požadavek, aby ta vláda, která přijde, byla skutečně jiná. Ona, i když bude, řekněme, mít krásný programy, tak nebude mít prostředky, nebude mít nástroje. Ha? Ale může přece jenom něco udělat, jinak tam nemá smysl. Jo? Navíc ještě tahle vláda řve, paní Pekarová, teda to je úplný unikum, ta paní, tak ta se úplně modlí k tomu, že musíme do konce jejich volebního mandátu, že musíme přijmout euro. Už dneska jsem četl v zahraničních webech, že hodně států na euro nadává a že dokonce jsem se dočetl, že některé státy, třeba Německo, už mají ve skladech opět připravené marky. No tak to oni měli, pokud vím, pořád, jo. Ale tak euro je to nejmenší problém, že? Ale ve srovnání s tím, co nám hrozí momentálně. A je to my jsme se zadlužili tak, že už my nás ani se do eurozóny nechtěli. Ale jak říkám, to je nejmenší problém, protože mezi náma, co pak nějakým způsobem máme nástroje na ovládání naší takzvané národní banky. Co je na ní národního? Nic. Nic, no. To znamená, žádný demokratický řízení finančního prostoru není. Podívej se na Tošovskýho, že prodal, ano, prodal ano, zlo ano. A dneska žije na Floridě, že? No ale on prodá ještě doprávě. To bylo, ten člověk by měl stát před soudem a měl by ne žít na Floridě, ale na Mírově. Protože on ho prodal, to zlato, když mělo nejnižší kurz v historii. To jsem nesledoval, ale to psal, hlavně to byla hloupost. Budiš, stanou se hlouposti, že? Ale ty brbendy navíc už potom nejsou tak, jak proboha může... že takzvaně vyprodával posty nějaký a nechat Tošovskýho. Že? Tak jdeme na otázky posluchačům. První. Dobrý večer. Stalo se někdy v historii, že by některá z válčících stran dostávala od sponzorů či spojenců zbraně gratis? Za obou světových válek tomu tak nebylo, alespoň pokud je mi známo. Jinak je s podivem, že námi poskytnutý tzv. Šrot údajně směle konkuruje ruské technice.
proč jsme se toho tedy zbavovali? Ptá se Honza Soseka. Tak jsou situace v dějinách, kdy se dávaly zbraně zadarmo, že? Já nevím, Sovětský svaz čínským partizánům třeba, jo? Nebo Vietnamcům se dodávaly zbraně. Severní Vietnamcům a partizánům se dodávaly zbraně zadarmo. Něco jiného samozřejmě americká pomoc Sovětskému svazu za druhé světové války, nebo ale i pro Brit. Amerických šéf, že? Ale prostě jsou takové případy. Naše solidarita je ovšem zvláštní, protože ne všechny zbraně, které tam jdou, jsou zadarmo. Ty dluhy počítají a nedávají se tam jenom zbraně, tam je i ekonomická podpora. Dávno by už hřivna zkrachovala. Že? Všechno se dneska musí uměle udržovat. Ten stát žije jenom s pomocí zvenku. No. Takže bohužel ta situace je teď taková. Vyskočit západní politik, jako Biden dokázal vyskočit z Afghánistánu, aby spadl potom hned do války, tak takové politiky zatím není vidět. Jo. Ale přijde. Tak v tom jsem přesvědčený. No jinak, co se týče toho, proč jsme se ho zbavovali, já jsem nedávno četl v našem mainstreamu, bylo to na Novinkách, že se vyjádřil nějaký ukrajinský, já nevím, ministr obrany nebo nějaký člen vlády, že je nutné, nebo jestli to byl vyslanec tady v Evropské komisi, nebo nevím, zkrátka nějaký ukrajinský vysoký potentát prohlásil, že Evropa má teďka velikou šanci, aby se zbavila starých, zastaralých zbraní, které by posílala Ukrajině a přezbrojila se novými. To jsem četl tenhle týden. Tak jsem si říkal, tak už na tom... To už jsou zoufalý výkřiky z Ukrajiny. Že jo? Oni hledají způsob, jak přesvědčit Západ, že má dodávat víc a víc zbraní. A pozor, zbraní, na které jsou Ukrajinci zvyklí, protože... specifický výcvik. Přesně. To je problém všech těch leopardů, všech těch stíhaček, že to prostě nejde jen tak. Že? Ty můžeš třeba, já nevím, pošleš střelit z pochodového letu z Británie na Ukrajinu a pošleš k tomu pár specialistů, že? Ale takový posádky to není jen tak. Jo. A jak chceš dělat servis americkým F-15 a 16, že? No, to letadlo potřebuje obrovský servis, jo. Takový moderní. Oni tam mají totiž... Oni potřebují dodávky sovětských zbraní. Jo. A ty docházejí, že ty sovětské zbraně. To jsou ty takzvané moderní zbraně z Česka. Jo. To umějí Ukrajinci obsluhovat. Ano. A to je pravda, ale na druhou stranu jsem chtěl říct, že ty americké zbraně a francouzské, naše a všechny, tak ty mají každý jinou munici. Každá ta zbraň má jinou munici, každá ta zbraň má jiný servis. Takže jsem se někde dočetl, že mnoho těchto zbraní nestřílí, protože nemají v čím střílet, anebo to neumějí. To je přesně to, co si o tom říkal, jo? Takhle, tahle kontraofenziva podle mého názoru byla v rámci možností připravená dobře, jo. Ale ta strategie je špatně, podle mého názoru. Jak říkám, můžeš Ukrajině fandit nebo nemusíš Ukrajině fandit, ale oni jedou proti dělům, proti minometům, proti letadlům. To je obrovská přehrada, na kterou oni teď zaútočili a myslí si, že to prorazí. No, dokončil se přípravy dalších ruských rezerv, no tak já... Prostě to je čistá, jednoduchá matematika. Těch tanků 500, tak je pořád méně, než jich má Rusko. Těch děl, to je mnohonásobně víc. Ano, dělostřelectvo a letectvo prý jasně dominuje, ano. No a to je základní faktor teď té boji na frontové linii. No a týl, zásahy do týlu, celá Ukrajina nemá týl v tom v tradičním slova smyslu, to je všechno přifrontový týl.
No, já zatímco to Rusko, tam napadly pár vesnic v jednom u jedné gubernie, že, a to ruských vesnic, a dál se nedostanou. Dál se nedostanou. Tak střelili drony dva směrem na Moskvu. No, ano. A tím končím tvá máně, jo, protože já to ještě si pořád myslím, že to spíšlo spíš z ruského území, no, ale to už ukáže, až se po válce toho. Jistě. Mám tady další dotaz. Dobrý večer ve spolek. Knize pana Krejčího Sametová revoluce. Mimochodem čet se mi tady a je výborná. Mi utkvěl výrok symbolizující úpadek politické kultury v České republice. Cituji. Raději se mýlit s Bushem, než mít pravdu s Putinem. Výrok platí stále, z americké strany se změnil jen prezident. Děkuji za pěknou polemiku ostřelných bardů. Stále zdraví přeje Jiří Langmajer z Horního Bezděkova. No, to je ošklivý citát z jedné kolegyně, no, nechci na nic pomáhat, aby zemřela, takže o mrtvých jen dobře. To, ale je to pravda. Měli s Bushem, než mít pravdu s Putinem, no to je absurdní, že? To by akademický činitel neměl vypustit vůbec. No, stává se to a oni se tady stávají horší věci, podívej se na toho starostu Řepory. A to je... No, to není akademický činitel. Ale je to veřejný činitel. Starosta je veřejný činitel. Stahuje se na něj, když ho teďka někdo poplival, tak jsem četl, že to byl útok na veřejného činitele, protože starosta je veřejný činitel. Ale on může vyhrožovat českým lidem, kteří nesouhlasí s tou válkou, jak nás nazývají ty, že jsme chcimírové. Já se k tomu, že jsem chcimír, tak kromě toho, že jsem Vladimír, tak jsem taky chcimír. Tak už jenom moje jméno, když se veme jeho význam, tak to znamená, že vláda míru, tedy prosazující mír, tak já se na to nedím, že jsem chci mír. A on nám tvrdil, že až sem přijdou Rusové, tak mi by přál, aby nám vypálili dům, znásilnili manželku, zabili děti, nepodřízli, nebo nás podřízli. Jak to, že to policie odložila? Jak to, že nestál před soudem? Vladimír, máš svatou pravdu. Politická kultura, kde se může dělat legrace z míru, to je úpadková politická kultura. A prostě tohle to se u nás děje. Jsme prostě země, kde dochází k degeneraci politické kultury. Bohužel, ano. Pokud jde o Řepory, když u nás probíhá tahle degenerace, není proti lidem tohoto typu žádná legální obrana. Jo? Protože ten stát se jich spíš zastane, než že je potrestá. Ty s těma soudama už máš nějaké zkušenosti. Prostě nejde. Neberte je vážně. Ironizujte je. Dělejte si z nich legraci. Vůbec nějaký řeporyjský starost. No prosím vás. To není přece úroveň pro naši diskuzi. No jinak mimochodem v Řeporích je 6 tisíc lidí, jo, tam žije. Musí se o to postarat. Sami. No, už po druhého tam zvolí. No, takže, no ale teď si to vem už jenom, že lidi, kteří se hlásí k vlastenectví, tak jsou dehonestováni. A dokonce jsem zaznamenal záznam nějakého chciválka. Jo, když my jsme chcimírové, to oni jsou chciválkové. Tak, že by se mělo být trestný používat na demonstracích třeba proti válce, proti chudobě, proti drahotě, proti vládě české vlajky, protože to je provokace. No jo. Takže česká vlajka je provokace, ale že tady už Bůh ví, jak dlouho vlaje ukrajinská vlajka na Národním muzeu, kde nemá co dělat, tak to je v pořádku. Nechápu to. A jak znova říkám, není proti tomu obrana, protože policie se bojí zasáhnout, když má takovýhle ministra, soudní systém funguje tak, jak funguje, dělat si z toho legraci. Tak jsme národ švejku. Nemáme se, jiná cesta obrany neexistuje, no, tak si trněte. No. Tak se budeme Řepory smát. No.
No samozřejmě. Mají tam šeška, mají tam šeška, tak šeškům se smějem. No a on tam u něj byl v prezidentské kampani, tak tam byl pan jejich Petr nebo Pavel, nebo oba dva dohromady. Byla tam paní Pekarová, byl tam pan premiér se s ním radit, takže oni tohohle toho šaška berou vážně. No, tak jejich chyba. To je úroveň. No, teď já říkám, že ta politická kultura tady upadá. Strašně. Když tohle, takovýhle lidi jsou braný vážně, prosím tě. Tak a teďka tady mám velmi krásnou otázku. Přímo na tebe. Moc se mi ta otázka líbí. Dobrý večer, velevážení pánové Krejčí a Chapale. Chtěl bych se dechberoucího hosta zeptat, jak vidí z geopolitického pohledu přijetí Sýrie zpátky mezi členy Ligy arabských zemí a tím pádem, nebo států, a tím pádem vyváznutí z hyenistických sankcí Západu. Díky za skvělý pořad a přeji vám oběma všechno nejlepší. Věrný posluchač Bohdan ze Slezska. Zdravíme, Bohdane. No, to je otázka krásná a na dlouhé vyprávění. Pro mě je ten proces proměny z Blízkého východu tak trošku překvapivý, protože když se podíváte do dějin, když odchází hegemon z nějaké oblasti, tak tam nastává chaos. A tady vidíme, že ten Spojených států na Blízkém východě vede k přirozené reorganizaci a růstu odpovědnosti těch států. Hmm. To je velice, velice zvláštní situace. Turecko se začalo chovat jinak. Ano. Saudové s Iránem začali se chovat jinak. Že to až člověk se opravdu z toho často i upřímně raduje, protože tady to napětí rostlo tak, že to bylo na hranici války. Že? Takže tohle je první věc. Součástí toho procesu je i to přijetí do Ligy arabských států. Ta proměna je strašně důležitá, protože všichni víme, že to byl americký nátlak, který směřoval proti současnému prezidentovi v Sýrii. A tady se najednou po delší době ty arabské státy zepřely a i Turecko se snaží vyjednávat s Damaškem. Takže ta proměna je velice příznivá. Jsem přesvědčený, že to situaci na Blízkém východě pomůže sklidnit. Problém je v Sýrii dneska jiný, že pořád tam na tom severu Turci jsou, protože tam je turkistická oblast etnicky. Jsou tam Kurdové, který Ankaře vadí. Že? A jsou tam Američani. Američané se tam nasáčkovali a ne ze Sýrie odejít. Jo? Ale oni tam jsou tam neoprávněni, protože je nikdo nepozval. Samozřejmě, nikomu to nevadí. U našich demokratů samozřejmě nevadí. To je... Jsou naši, že? Ty, když tady... To je neskutečné. Ty tam pořádali vojenské cvičení, protože tam je ruská posádka v Sýrii, která je tam na pozvání vlády, a na základní smlouvy. Takže aby se zkomplikovala ta situace Rusů i tam, tak se pořádají vojenské cvičení Američanů v Sýrii. Ten proces základní směr je pozitivní. Samozřejmě otázka je, co s tím udělá Izrael, že? Kterému ty rozmíšky mezi Araby, nebo přesně řečeno mezi muslimy, třeba mezi Iránem a arabským světem, vyhovovaly. No. A všimni si, že jakmile se Netanyahu dostal doma do problémů, tak najednou se zhoršily vztahy s Palestincema. Ano, ano, ano. No. A zase se obnovila bombardování a raketomety tam zlítaly. No, takže to je samozřejmě snaha otáhnout pozornost. V zásadě se mu to podařilo Netanyahovi za cenu několika životů. A podotýkám, že Abbas, ten šéf palestinský samosprávy státu, je v současné době na oficiální návštěvě Pekinu. Jo, no, a návštěvě Pekinu? Takže, to nevím, nevěděl jsem to, děkuju. No, dneska tam přijde. Takže, že je jejich hodin, už je to včera. Takže
Mně se ten proces na Blízkém východě opravdu líbí a pokládám ho i teoreticky za velice zajímavý. Uvidíme, kam to pokročí. Blinker byl teď v Saudské Arábii, se převychovat. Žádnou změnu jsem zatím nezaznamenal, takže Ne, ne, počkejme, ne, on tam uvidíme. moc neuspěl, Blinken. Takhle vůbec nemá co nabídnout. Jo? To je Hmm, to, ano. co je na tom zásadní, že? Protože Amerika je dneska soběstačná a v produkci ropy, pro Saúdskou Arábii je důležitý ten partner, který dováží ropu, což je Čína. Ano, ano, No. ano. A ne Spojené státy. Spojené státy ropu přestávají dovážet. Tam to není o ideologii. Kromě toho, teda, že ten liberální mesianismus je v Americe hluboce zakořeněný. Ano. Ale Je. pro Saudy je to otázka i přežití, protože to, co jiného mají vyvážet, než na ropu. Ale jak vidíš, ale tam ono v té Arábii tak je problém, že se už několik staletí mezi sebou mydlí šítové a sunity. No právě, to je ten problém. Saudové versus Irán a Ano, samozřejmě ano. Jemen. No. A Jemen. V Jemenu, ale Jemenu to, kdo si pamatuje, kdo má ty šediny, jako mám já, tak si pamatuje, že Jižní Jemen byl socialisticky orientovaný, že je to proklatý kraj, protože to je snad, kde není nafta, že? Ano. Nebo ropa, přesně. No a tam ty spory mezi severem tvářili royalisti na severu a marxisti na jihu, to bylo ve skrytu šiiti versus. Sunniti, ano. Takže z toho je třeba vybruslit a nalíst cestu. No takhle zase dějiny, takové problémy znají. 30-letá válka v Evropě, že? No, už si to nepamatujeme, ale četli jsme o tom. Ano. No, takže dneska si představit, že by někdo Konstanti, když nežijou náhodou ve Velké Británii, že by mezi sebou válčili, tak to si nedovedeme představit. Že? Ve střední Evropě, v Británii něco jiného. Ale že zrovna Britové by mohli nějakým způsobem radit šiitům a sunitům, aby se zkamarádili, když neumějí se dohodnout sami, tak Přesně tak, to rozhodně. tady sílí snahy o vystoupení z Velké Británie ze svazku Skotska, že jo? Známe ty problémy v Irsku. A teďka nemyslím jenom v tom v severním Irsku, ale i v Irské republice. Takže oni ty, a teďka ještě navíc tam mají, a to jsem viděl i videa, mají třeba v těch velkých městech velmi velké problémy s těmi migranty, protože v 8 nebo 9 velkých městech, včetně Londýna, už vládnou muslimové. Takže ven ty takoví ti zatvrzelí Angličani, takový, taky je známe z té první republiky, tak ty noblesní, tak ti utíkají, jak jsem se dozvěděl, utíkají z měst na venkov, protože ti muslimové a arabové a černoši, nebo Afričani, tak ti na té vesnici moc nechtějí, tak v podstatě ty města ovládá už tato komunita. To je, zeptám se tě, není to v podstatě začátek úpadku Velké Británie? Takhle řekněme změny. Jo? Změny. Když měníš genofond národa, tak samozřejmě měníš i politiku. Británie, tohle je příklad, který uvádím, ale v literatuře neexistuje. Ale všimni si, když si vezmeš ostrovu a vezmeš si, řekněme, ty druidské Angličany a Skoty, jo? Tak ti na vodu nevyjeli, že jo? A kdy začali Britové mířit na oceány, na moře a potom na oceány? Až když se tam vytvořila vikingská politická elita, to znamená, Normani. když Normani Ano, ano. dobili britské ostrovy, že, Ano. vytvořili tu vládnoucí vrstu, tak postupně ta vikingská krev divoká námořní,
proniká do celé společnosti. Že? To je takže pravda, ano. Státi, že? Jak se sluší a patří na Vikingy a potom posléze slavní mořeplavci a kolonizátoři. No, takže ten genetický základ politiky existuje. A že se ti proměňuje Německo, že se ti proměňuje mentalita i britské společnosti, to je přirozený. To je přirozený. Uvidíme se k lepšímu nebo k horšímu. To všechno počká, to si musíme počkat, ale proměna tam bezesporu musí být. Jo, to prostě to je příroda, tak ano, ano, funguje. Ano. Jinak, tak si začal mluvit o těch Normanech a o těch Vikinzích, tak já v neděli budu mít první část dalšího historicky populárního cyklu, který se jmenuje Námořní objevy a mořeplavci. A právě v tom první části hovořím o Vikinzích taky. Takže tam budu zmiňovat i to, že v podstatě Vilém dobyvatel byl synem vikingského náčelníka Rola. No, no to jsou Vikingové. Že? Ano, ano, Normani jsou Vikingové. No. Plikaři, že? A hlavně on obsadili Normandy, že? A ano, potom se vypravili na ty ostrovy a hejhle tam se zalíbilo. No, oni potom až do Ameriky se dostali a dokonce tam založili některé osady a jedna z těch osad, je to sice na tom Novém Foundlandu, tak ta je dneska UNESCO prohlášená za světovou památku. Ta vikingská posada, kterou tam založil Erik Rudovousí. Jasně, ale to jsou ještě... Ty jsou pozdější, no. Ty jsou pozdější. Není to, je to diskontinuita, že? Ale jdeme dál, jdeme za další dotaz. Dobrý podvečer, pánové. Mohl by pan profesor pohovořit o Gustavě Husákovi, který za vlády Klementa Gottwalda dostal do životí, ale straně byl věrný. Děkuje Michal 62. Na to existuje teď krásná knížka, že? Michalova. Ta životopis Gustáva Husáka zpracovala na nadstandardně dobré úrovni. Kdo? Co k tomu říct? No? Co k tomu říct? No tak jsou mezi námi tací, kteří vydrželi i proměny prostředí. Že? Tak když tě zavřou, tak názor, když tě zavřeli takzvaně vlastní, že? A někteří názor nezměnili. No. Gustav Husák nezměnil podle mého názoru řada lidí z těch 50. let, kteří byli zavřeni, názorově nepřebarovali se přesně na druhou stranu. Zajímavé, že ty zavřený zůstávali, ale těch, co jim přerušili kariéru jenom vyloučením ze strany a změnou zaměstnání, tak ty potom po 89. roce někteří z nich se chovali až mstivě. Prostě oni názor změnit směli, ale ostatní názor změnit nemohli. Jo. Takže Gustav Husák byl v tomhle tom konzistentní osobnost, jo. Vlastní osud, nerozhodoval o tom, co pokládal ve svém světovém názoru za podstatné. On byl odsouzený, pokud se nepletu, za vlastní zradu, ne? Nacionalismus, buržoázní nacionalismus. Jo, buržoázní nacionalismus, ano. Což byl tehdy trestný čin. Mm-hmm. Ale jak říkám, jsou lidi, kterým vlastní osud nebo zklamání, schování jednotlivců neznamená nutnost radikálně přestavět vlastní světový názor. Tak, to jsou lidi, kterým stačí malé impulzy a převlíknout. Ano, viděli jsme jich strašně moc. Já osobně to převlíkání kabátu nemám moc rád a proto si vážím lidí, kteří tomu svému přesvědčení zůstali věrný i po té změně režimu a i když se pro ně vyvíjela nepříznivě, ale podívej se na argument. Ano. Tam je článeček z pondělka, jmenuje se Čeští janičáři. A tam je pokus o charakteristiku proměny některých lidí. Protože janičáři to byli
kluci z křesťanských rodin, kteří byli vytrženi z rodin a dani do armády, osmanské armády, prošli tvrdým vojenským výcvikem a islamizací. Ano. A to byly nejobětavější profesionální jednotky ve a své taky době. Nejobávanější. Jasně. A tam je ten problém, proč oni byli tak bojovní a tam je ten problém, kompenzovali si, podle všeho si kompenzovali pocit viny, že nepochází z islámských rodin a chovali se potom nejtvrději v těch bitvách, ale i vůči civilnímu obyvatelstvu. Mimochodem byli to povětšině kluci ze slovanských rodin. Takže tady ta proměna některých lidí i dospělých tím janišářským způsobem, že ta nutkavá touha přesvědčovat sebe i okolí o proměny od křesťanství k islámu, tak tady je to od marxismu, leninismu k americké verzi liberalismu. Ano, ano. Ta nutkavá potřeba v těch lidech je samozřejmě něco jiného, když to dělali chlapci odtržený z rodin, a něco jiného, než to dělají dospělí. A dospělí, jak vidíme kolem sebe, tu nutkavou potřebu prokazovat lojalitu novým hodnotám, tu potřebu evidentně mají. Mají. No, nechci jmenovat, on každý si to jasně, ano. Sám zpersonifikuje. Další dotaz. Nebo spíš připomínka. Dobrý večer, část pořadu jsem bohužel neslyšel. Tak nevím, zda o tom řeč nebyla, ale zaznamenal jsem vyděšené reakce ministra Janečka k hrozícímu přerušení dodávek Janečka. Není to, my nemáme ministra Janečka, no já to přečtu. K hrozícímu přerušení dodávek ruského plynu přes Banderistán, kdy po skončení nynějších kontraktů by asi nedošlo k dalším a že hrozí německému průmyslu kolaps. Šlo by říci něco k tomuto, když jsme s Německem tak provázáni? Děkuji, Jirka Pardubice. No, já myslím, že v tomhle se dneska nevyzná vůbec nikdo. Podívejte se, jakým způsobem se navzájem na sebe svádějí vyhození toho Nord Streamu. Máme za sebou velmi příznivou zimu, taková velmi, řekněme, laskavá byla vůči těm lidem, kteří milují nejrůznější sankce. Samozřejmě platí, že běží ropa přes ruská ropa přes Ukrajinu. Viděli jsme, že asi před týdnem ukrajinské střely nebo mily zasáhly ten špavkovod, nebo jak to nazvat. To je potrubí, které vede z Toliaty do Oděsy. Je to čepavek, který se takhle dodává do západní Evropy. Válka, neválka. Že? Bere za to Ukrajina samozřejmě tranzitní poplatky z rusko-západního obchodu. A teď to nějaký divoši z Ukrajiny odstřelili, přece nemůžeme pít, ty sankce musí být absolutně dokonalý, jak říká ukrajinský prezident, že to, že se přeruší nějaké dodávky, které ještě běží, to je klidně možné. Ta válka do důsledku se teďko bude vést. Jakmile začne Ukrajina skutečně prohrávat, tak se můžeme nadít různých divočin. To by platilo samozřejmě i na druhé straně, kdyby začalo Rusko hodně prohrávat, ale zatím se všichni tváří, že mají velké vítězství před sebou, tak jsou v některých věcech zdrženliví. Ale tahle ta situace dlouho nevydrží, podle všeho. Tady Jirka z Pardubic se znova napsal, opravil se, že mu telefon napsal špatně. A to změní celou, v podstatě celou tu otázku, protože on tam nebyl ten Janeček, protože to se zdálo nesmyslný. Ono se jednalo o Habecka, německého ministra. To znamená, jestli Němcům nehrozí, protože Němci mají smlouvu na rozdíl od nás. Jo, ty mají smlouvy. Ale jestli Němcům, kdyby přerušili dodávky plynu, ale i ropy,
No tak tam by byl. No tak tohle víme, to je jasná věc. Prostě ta představa, že to všechno vyzásobí Američani nebo Střední Blízkovod, pardon, Blízký východ, to je mimochodem britská záležitost říkat Blízkému východu střední, protože pro ně byl východ Severní Afrika kolonizovaná, no, Egypt a tak. Takže po našemu dodávky z Blízkého východu podle všeho nebudou stačit, ale to je známý od začátku a je to vina lobbystů velkého kapitálu německého, že si nedokázali ohlídat tu Ukrajinu, to znamená nedokázali zabránit tomu převratu v roce 14. No tak. To si musí ohlídat, když chtějí kšeft. Musí vědět a předvídat. Jenomže oni, ty páni v Langley a v Bílém domě mají asi větší páky, než mají ty průmyslníci v Německu, protože to bylo, když tam bylo návštěva. Bojovali málo. Málo, no, protože tam byly přeci návštěvy. Tam se měnil zrovna ředitel CIA a oba dva, ten starý, kdo slující i ten nový tatkamp, tak byli v Kyjevě před tím Majdanem. A to víš, jo. Takže, a paní Victoria Nuland, ta se prořekla, že to stálo Spojené státy ten Majdan 5 miliard dolarů, že jo. Takže očekávají návratnost. To šlo všechno přes ní, že ona byla v době převratu v Kyjevě, že jo. Ano, to šlo všechno přes ní, no. Tak ty její výroky o Evropské unii, které zaznamenalo odposlech telefonu, ty jsou známy, jo. Já jsem jenom já mám tendenci říkat válce na Ukrajině, válka Viktorky na Ulenové. To je její válka. Ano, ona to způsobila. Je to tak. Poslední otázka, která by mě zajímala, protože se nám nachyluje čas. Ty jsi zmínil Nord Stream. Víme o tom, že anglická nebo britská premiérka po 46 dnech právě kvůli Nord Streamu, kvůli nezabezpečené SMSC do Spojených států, tak už je to hotovo, tak musela opustit. Byla to nejkratší premiérka v historii Spojeného království. Byla tam 46 dní jenom. Dozvíme se někdy pravdu o tom, kdo vyhodil ty oba Nord Streamy, jedničku i dvojku? Myslíš si, že se to dozvíme, nebo to bude tak utajované, jako je utajovaná pravda o vraždě Kennedyho? Takhle, když se pohádají republikáni s demokratama a někdo to bude chtít prásknout, tak to časem vyběhne na povrch. Řekl bych, že na 80% se to dovíme, jako jsme se dozvěděli Tonkinský záliv. Takže ta pravděpodobnost, že ty vnitřní boje ve Spojených státech prosadí pravdivou informaci. Ta pravděpodobnost je, jak říkám, 80% bych tomu dal. A ještě jeden dotaz. Nedávno jsem přečetl si výrok Donalda Trumpa. Ať se to líbí Američanům nebo nelíbí, už teď začíná pomalu prezidentská kampaň. Snaží se Trumpa dehonestovat, jak to jenom jde. Dokonce zaplatí nějaký prostitutky, který řekli, že je znásilní na takovýhle věci. Myslíš si, že má Donald Trump šanci být zvolen, když se množí hlasy o tom, že v podstatě volby on vyhrál, ale musel prohrát? Takhle, Americe bych přál, aby to nebyl ani Trump, ani Biden. Chce to novou krev, nové přístupy. Trump, i když se třeba někomu líbí jako politik, ta tu společnost rozděluje, příliš rozděluje. To tež platí dneska o Bidenovi, taky rozděluje americkou společnost. To jsou politici, kteří jsou neštěstím pro Ameriku. A oni totiž tu zemi rozdělují svým stylem práce. Tady nejde ani tak o programy. Je druhořadá záležitost v daném případě. Ale ten způsob vládnutí je podle mého názoru to, co tu americkou společnost dělí. Ten nešťastný jejich spoil systém.
Oni každý, když přijde k moci, tak je spousty lidí zavázaný, vyhází 2000 Ano. špičkových byrokratů, že nasadí tam své kamarády a těch bývalých 2000 od té doby proti němu brojí. Že? Ano, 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 Takže ano. ta síla těch amerických byrokratů, ten deep state, je víc dneska na straně demokratů. Že? A to znamená návrat Trumpa tu Ameriku úplně rozštípne. No. Nejen, že na to není připravená Amerika, ale ani, to je, jak říkám, pro mě je velkým překvapením to, jak zvládá oslabení hegemona Blízký východ. No. Je klidně možný, že by to Evropa taky zvládla, že by se ty osamostatnění západní politici začaly chovat racionálněji, než se chovají dneska. Že? To by se musela rozpadnout Evropská unie. No, prostě to se všechno dá představit jako personálně. Že? Ale je to obrovský riziko. Přál bych Americe, aby to nebyl ani Trump, ani Biden, aby to byl někdo, já nevím, třeba Kennedy nebo třeba i ten floridský, by se uměli chovat racionálně a pokoušeli se tu společnost sklidnit a samozřejmě sklidnit i mezinárodní vztahy. Co bylo na Trumpovi kouzelný, bylo třeba, když se trošinku rozhlídl a viděl, že ta Korea je uměle udělaný problém, že do toho šel a málem to vyřešil. Protože to byla otázka jenom dobrý vůle. Tady nejsou objektivní faktory pro většinu těch mezinárodních konfliktů. Ano, to je jenom stereotyp a sobectví. Stereotyp myšlení a sobectví. To znamená, chceme nadvládu. No? Ano. A stereotyp, prostě takhle to vždycky bylo, tak proč bychom to měnili? A taky nám to vyhovuje, že jo? Ani Korea je špatná, takže s ní se nejedná. A když s ní začneš jednat, tak najednou vidíš, že to jednání k něčemu může vést a že to jednání ti potom tu Severní Koreu změní. Tady nejde o to podlízat, já nevím, nějakým komunistům. Ale Sovětský svaz mimochodem padl nikoli na základě toho, že na něj útočili divize, ale padl proto, že Lyndon Johnson vyhlásil politiku budování mostů a v Německu Brand východní. To znamená, byl to rozmělnění sebevědomí v Rusku, když poznal Sovětský svaz poznal ty ekonomické výhody západu. No, tak. Prostě to samo o sobě, že začneš vyjednávat se Severní Koreou, neznamená, že se jí přizpůsobuješ. Postavíš ji do nový situace a buď se s tím vyrovná, jako se s tím uměl vyrovnat a Peking, anebo se s tím nevyrovná a skončí jako Moskva. Ale až když tu situaci změníš, můžeš počítat s tím, že se změní i ta Severní Korea. Tohle to stereotypní chování třeba vůči Koreji, samozřejmě, že když je konflikt kolem Koreje, tak můžeš zdůvodnit americkou přítomnost v Japonsku. Že? A máš nějakou páku, kterou okupáváš Čínu. Tak. No ale tohle by neměl být způsob západní politiky v době, kdy se odchází od tohoto hegemonistického uspořádání. To byly závěrečná slova dnešního hosta, profesora Oskara Krejčího, protože nám čas uplynul. Oskare, děkuji, že jsi na nás udělal čas. Já děkuji za pozvání. Tak to je normální, že takhle fundované lidi rád zvu, protože máš nám vždycky co říct. Takže přeju, aby se ti vydařilo léto, aby se vám vyhýbali všechny nemoce, práce, aby se vám držela, pozdravuji i Šárku, i Voconi. No a řídím taky pozdravuji. A aby už krucinálta válka skončila. Aby už krucinálta válka skončila, máš pravdu. Takže dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, a zítra od 19 hodin tady budu mít dalšího skvělého hosta, bezpečnostního experta a analytika Jana Skalického, a budeme se bavit o tom, co se tady v poslední době děje, a to je nebezpečí
ukrajinizace společnosti a vyhrocování v podstatě nepřátelství mezi minoritou ukrajinskou a majoritou českou, do čehož se ještě zamíchala minorita cikánská. Takže zítra od 19. tady bude Jan Skalický a já vás tímto na ten pořad zvu. Ode mne je to všechno. Pustíme si na závěr pěknou písničku Karla Zicha a já se budu těšit na slyšenou opět zítra.